Jdeme už tam půjdu. Umej si ty nohy, dělej. Maní tam ponos. Když to ten první den. Ten palec. Dělej, ponos ty tam tu vodu. To nejde. Ale jde. Vojta se tam taky mil. To ponosí. Tak když to budeš učit naraz. Ne. To ponosí tu nohu. To nejde, vole. Bojí. Sičky, asi namatla aspoň to, ne? Nech to asi. Dělej, namatla vole. Aspoň to, ne? Mejdlem mám tak, vole. Chytej. Ten bílej ručník na tom jehličí, jsi normální. Ty vole, tak na boty, ne? Pojď to... Ty vole, ono se ti uleví. Ty vole, to je shit. A už tohle nepotřebuji, chytej. Můžeš to si mojit dole. Ty krám, ty vole. Ježišmarja. Naschledanou příště, vole. Krkodí, vole. Dobrý, vole. Tohle dobrý už, vole. No to je málo. To stačí. Ty vole. Vole. To je on za trest, vole. To tam ještě spadne, to je mu. Za trest. Ty vole. Jde mi to. Krám. Já jsem pílu. No mezi těma prstama si to umej, ne, tam to tě, byla to. Nech to furt taky, když to je s tebou. Hnuj mezi prstama. Prosím tě, nech to. Mezi ty mědělky, ne? Fole, to je. Ale dobrý. Tam schodně, a běžeš, že dobrý, ne? Na? Na? Co na? Já vole, to kouzavý. Ty vole. Hele, dobrý, ne? Co? Bohý, no. Dokázal to, seš jediný. Já to je zima. Srdíčko jsi mi do toho dal. Srdíčko. Až zítra, vole. Dej mi do toho srdíčko, vole. Tak zítra.